Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u pořadu JS Live, tedy Jaromír Soukup Live, druhého obnoveného vysílání po prázdninové pauze. A dnes budeme hovořit o ekonomice. Dnes nemůžeme jinak. A bez dalšího, moji hosté, Martin Kupka, místopředseda ODS a poslanec. Dobrý večer. Dobrý večer. Lukáš Kovanda, ekonom. Bez dalšího. Dobrý večer, pane Kovando. Dobrý večer. A Patrik Nacher, poslanec za hnutí ANO. Pánové, moc děkuji za to, že jste přijali pozvání a přišli do studia. A jak jsem řekl na začátku, nemůžeme se bavit o ničem jiném než o ekonomice. A předpokládám, že součástí toho bude debata o koronakrizi, o postupech vlády, protože dnes vyšla čísla. Za prvně, státní rozpočet za první pololetí 230 miliard minus, historicky logicky největší propad, ale za první pololetí, to znamená první kvartál, neúplně ovlivněn koronakrizí, pouze částečně a druhý kvartál plně. A pak Český statistický úřad vydal čísla o ekonomické aktivitě, to znamená HDP a ten pokles meziročně 11%. To jsou čísla, váš komentář, pane Kupko. Tak všechno ukazuje na to, že to, co opravdu souvisí s covidem v tom schodku, který se dnes zveřejnil, tak sahá někam k 177 miliardám korun. To je jakoby ten účet, ať už se týká konkrétní podpory nebo těch ztrát, které covid české ekonomice způsobil. Ten zbytek jde ale za hospodařením vlády a to se ukazovalo už v únoru, tedy ještě předtím, než covid ohrozil českou ekonomiku, že to hospodaření není dobré a že se i tak bez těch dalších vlivů česká ekonomika propadá, že se lépe řečeno propadá. Odhadem 60 miliard říkáte, i kdyby nebyl covid, tak by tam bylo 60 miliard minus, tak to myslíte? Přesně tak to je. I kdyby tam nebyl covid, tak by to znamenalo, že se propadneme a to v době, kdy česká ekonomika mohla těžit z dlouhodobého růstu, takže se teď propadneme ve státním rozpočtu někam k 60 miliardám korun. Ten důvod podle vás byl toho špatného postupu vlády bez ohledu na covid na straně příjmu nebo na straně výdajů. Málo se podporovali podniky nebo špatně se vybírali daně nebo byly příliš vysoké náklady? No, protože když je mínus, tak je to rozdíl mezi příjmy a především výdaje. Rostly mandatorní výdaje, rostlo to co důchody, stát spotřebovává, aniž by významně investoval. My jsme dlouhodobě upozorňovali na to, že a teď je to důležité, aby opravdu pro další kroky v České republice se dařilo víc investovat. Z toho se neodehrálo nic. I teď vláda konstatuje, že za to krátké období do konce roku se vlastně taky nepodaří zásadně mnoho investovat. To znamená, že ten astronomický schodek, který vláda avizuje těch 500 miliard korun a toho se obáváme, se spíš projí, než aby se investoval do budoucnosti České republiky. Ale to Česká republika potřebuje, aby se dokázala lépe vypořádat s krizí a aby se dokázala lépe připravit i na budoucnost a na další oživení ekonomiky, které potřebujeme. Tomu se vrátíme, jak to udělat, tomu se vrátíme, nebo ke konkrétním chybám vlády nebo postupům vlády, se kterými nesouhlasíte. A teď od vás, pane Kovando, krátký komentář k těm hrubým číslům. 11% meziroční pokles a 230 miliard minus. 11% poklesu, není to úplně žádná katastrofa, se musí říct. Evropská unie jako celek se propadá hůř mezi čtvrtletně i meziročně. Nicméně jsou to čísla předběžná, takže ještě, nebo teda už tedy potvrzená, ale ještě možná jejich poměrně výrazná revize. Nicméně není to žádné velké překvapení ani žádný velký šok. Promiňte, že vám skáču do řeči. Teď jenom vysvětlete ten princip. Jsme pro exportně orientovaná ekonomika, to se vědělo, to znamená jakýkoliv otřes na těch trzích, zejména v Evropské unii, což je náš hlavní odběratel naší produkce, ať už výrobku nebo služeb, se logicky přenese na nás. A vy sám říkáte, v rámci Evropské unie to není tak hrozné. Je to ještě horší v jiných státech než u nás. A jak je to možné, když jsme na nich závislí? Čistě logicky mě to... Tak jednak hrají roli podpůrná opatření vlády, hraje roli to, že opravdu půjdeme hluboce do dluhu, že to je nejhlubší dluh v historii, setrvačnost na trhu práce i to, že vlastně ten trh práce v České republice měl vytvořený polštář, tady byla dlouhodobě situace, kdy byl trh práce přehřátý, tady vlastně volná pracovní místa vysoce dramaticky historicky nejvýše převyšovala vůbec zájemce o práci. Takže tam byl polštář a není tak
ekonomika narazila do tohoto polštáře a proto tedy ten propad není až tak hluboký, jako třeba v zemích, které byly ve vleklých problémech už před tou krizí koronavirovou. Španělsko, Itálie typicky, vůbec celé to jižní křídlo eurozóny, ale těch 230 miliard, já si myslím, že to je také údaj, který nelze nějakým způsobem brát jako úplně šok, protože celkově nám to ukazuje, že ten deficit nakonec nebude 500 miliard, bude někde v rozmezí od 400 do 450 miliard, jednoduše proto, že už se nestihne vyčerpat to velké množství. No jo, ale já spíše pozvedám obočí nad tím, že v příštím roce může ten deficit být až 300 miliard korun a to je podle mého průšvih, protože tam už bychom měli činit ozdravná opatření a tam už žádná koronavirová krize nebude, ale přesto to bude mnoha set miliardový deficit v příštím roce. Takže naznačujete, že tam je takový trochu jako trik. Buď trik z neschopnosti, protože nejsme schopni připravit projekty a ty programy, které by mohly třeba podpořit podniky nebo tak, se prostě nestihnou udělat. Přesně tak, do příštího roku. Bude to přesunout do dalšího roku a ten deficit nebude 500 miliard letos jenom proto, nebo hlavně proto, že se neproinvestuje. To no se jo, nestačí. Ale oficiální zdůvodnění, a teď je to otázka, teď je tady koukám na poslance za hnutí, ano, oficiální zdůvodnění bude, že vláda je skvělá, že nedosáhla 500 miliardového deficitu, bude to tak? Tak to zase se ptáte na něco, co... Jste vládní poslanec, tak jsem si to vypnul. Ale tak co by bylo, kdyby? Já jenom tady, když jsem slyšel vlastně ty první dvě odpovědi, tak Lukáš Kovanda vlastně odpověděl i to, co bych řekl já, jo, protože je potřeba vnímat tu situaci v nějakém kontextu a v tom kontextu srovnání jiných zemí my na tom nejsme špatně, to neznamená, že tady budeme otvírat šampus, to jako nikdo podle mě z nás tady jako netleská tak obrovskému deficitu, ale v tom kontextu té situace podle mě není ani pravda to, že by to bylo minus 60 miliard i bez toho koronaviru, protože vy tam berete jenom čistě snížené příjmy a nějaké výdaje mimořádné související s tím koronavirem, ale ono to má samozřejmě, ta ekonomika má nějaké řetězení. To znamená, že i těm, kteří nejsou přímo dotčeni tím koronavirem, ale nepřímo, tak tam do těch čísel musíte započíst, takže ono se to jakoby podle mě teďka exaktně dost těžko jakoby oddělíte, pane že přesně je... 170 miliard je koronavir a 60 jakoby není, jo. Pane poslanče, jenom... ministerstva financí jasně, ale jak to je s tím dopadem covidu? To nejsou čísla, která já bych si vymyslel. Teď si jenom jako asi shodneme všichni na tom, že to jsou čísla za první pololetí a nejsou tak dramaticky špatná. A upřímně řečeno, ono se toho mnoho také udělat nedalo. Ta evropská ekonomika od dubna byla v podstatě zavřená všude, nejen u nás. Ale podle mého, a teď si zatroufnu spekulovat, pro podniky děláme málo. Jinými slovy, teprve teď se bude rozhodovat, jak se s tím vypořádáme, jak se ty podniky nastartují, jak se podaří obnovit poptávku a mimo jiné podaří udržet pracovní místa, protože tady trošku narážím na to, že antivirus, což je 700 nebo přes 700 tisíc pracovních míst, která jsou nepřímo placená vládou. Stát si v podstatě pořídil dalších 700 tisíc zaměstnanců a ty peníze jdou podnikům za podmínky, že nebudou propouštět. A tenhle ten program skončí v říjnu a teprve teď se teda bude rozhodovat v tom říjnu, kolik z těch lidí skončí na dlažbě, kolik z těch lidí si najde zaměstnání a kolik lidí prostě si nenajde zaměstnání. Nemáte z toho obavy? Z tohohle vývoje, takhle jsem se to snažil velmi jednoduše. Já si myslím, že z toho máme obavy všichni, ale já mám pocit, že my jsme tady před jako situací, která je bezprecedentní, s kterou nemá nikdo zkušenosti. A my v zásadě, já to říkám opakovaně, my neumíme žít paralelní jakoby životy, to znamená vrátit se zpátky s tím, že tohle to byla slepá cesta nebo se neukázala tak efektivně, jak se vrátíme zpátky, uděláme to znova. Ten antivirus, vlastně už dneska je to 800 tisíc pracovních míst a prostě je to vážení na vahách, jestli se na to budeme dívat jako na umělé držení 800 tisíc, anebo naopak na to, že ti lidé by byli propuštěni. Ne, ty lidé by propuštěni stejně by čerpali nějaké dávky. Já to chápu, ale... A ten stát by to stálo mnohem víc a potom to nastartovat, on to tady říkal kolega Kovanda, my máme tu frikční nezaměstnanost kolem 2-3%. To bývalo. Velmi jednoduše. Když se to zvedne přes 5, přes 6%, tak pak to začne být jako... Ne, víte, já říkám jednoduchou věc. Ten antivirus, to umělé držení těch pracovních míst, de facto zaměstnanců, kteří
jsou placeni za to, že nepracují, by mělo smysl, pokud by souběžně běžela masivní podpora podniku, aby se ta poptávka a práce pro ty zaměstnance našla. Pokud to souběžně neběží, tak je to v podstatě vyhazování peněz a jednou ten konec stejně přijde pro ty zaměstnance. A já tady kritizuji to, že pro podniky se dělá málo. Takhle to stojí. Tady moje otázka, nevím, jestli je to i váš názor. Takhle není. Já si myslím, že přesně platí, že teď vyhodnotit, co se opravdu udělalo špatně, co se udělalo dobře, že to je předčasné. To, že je antivirus správně v té situaci, ve které jsme ho v České republice spustili, to nepochybně dobře je. To, jaký to teď bude mít dopad, se opravdu projeví. To, že bohužel se nepodařilo správně pomoci podnikům z úvěry, že ty antikovidy v tomto směru bohužel neuspěly a že se celá řada těch firm nedočkala té pomoci, to je bohužel pravda a to se může projevit. Bude platit to, že teď se znovu ukáže, jak je ten podnikatelský sektor schopný se s tou situací vypořádat sám, protože v tomhle směru tu podstatnou pomoc státu, tu ještě vydatnější, prostě nedostal. Co já ale kritizuji. Počkejte, ale ten deficit státního rozpočtu je 500 miliard. Možná nebude dotažen tedy do těch 500 miliard, ale určitě bude dotažen příští rok, kdy se už teď otevřeně říká, že to může být mezi 200 a 300 miliardami. A současně říkáme, že se podnikům nedostalo pomoci. To mi logicky nejde dohromady. Ale mě právě mrzí, že si tím vláda trochu uvolnila stavidla. Řekla prostě, tady je 500 miliard, tímto způsobem my pustíme Českou republiku do propadu a zároveň se přestalo hledět opravdu poctivě a důsledně na to, kam ty finanční prostředky běží, kde se to zdržuje. Hovoří se o tom, jak se proinvestujeme, ale co zbylo z těch věd o proinvestování? Najednou se to překlenulo v nakupování předvolebních hlasů. O ničem jiném to není. Samozřejmě, že pro každého politika je složité říct, no nepřidejme důchodcům. To přece jako by tak přece nikdo normální dobře nepustil, ale zároveň je potřeba vědět, že v té společnosti je celá řada dalších skupin, které ten covid postihl ještě víc. Že je potřeba hledat způsob, jak dlouhodobě narovnat celý systém důchodový, třeba to, co my navrhujeme, je, aby mohli děti přispívat rodičům na jejich důchody ze svého sociálního pojištění napřímo, což by významně prospělo i systémově věci, které se dají udělat v nějaké době. Zásahy do důchodového systému a podobně. To ale neuděláme během měsíců. Teď je dále o měsíce. Tohle je ale třeba krok, který by se dal spustit poměrně rychle. Konec konců vláda nakonec přistupuje k tomu, že ruší superhrubou mzdu vlastně na základě návrhu, který ve sněmovně ležel už 2 roky. Bohužel přidává k tomu 2 sazby daně, což samozřejmě z hlediska naší snahy zjednodušit daňový systém určitě dobře není. A obáváme se, a o tom jsem mluvil, že v rámci těch 500 miliard, což je obrovská částka, teď bude možné udělat cokoliv. Místo toho, abychom v téhle dramatické situaci pečlivě sledovali, kam které finanční prostředky půjdou a jak se zejména připravit na ten příští rok, který může být vážnější, kdy už tady pevně doufám, žádná epidemiologická krize nenastane. Budeme doufat. A má se ekonomika vrátit co nejrychleji do normálu. Pane Kovando, ta moje teze, že běží dobře podpora umělých pracovních míst, nebo platí se lidé za to, že nic nedělají a jejich přes 700 tisíc nebo 800 tisíc a vedle toho kulhá podpora podnikům. Protože ty, přiznejme si, to spoléhání na poměrně malinkatou Českomoravskou záruční rozvojovou banku, která měla být garantem úvěrového financování a podniku ani jeden z těch programů, ať to byl COVID 1, COVID 2, COVID 3, prostě ty očekávání nesplnil a nic nového není. Já bych to možná trochu upřesnil. Stát žádné peníze nevydělává. To znamená, že dnes v rámci těch programů jako antivirus dochází k tomu, že jedna skupina Čechů, jedna skupina lidí v České republice platí části svých spoluobčanů jakousi dovolenou, protože ti lidé nepracují. Jsou placeni za to, že nepracují. Nejsou placeni státem. Stát žádné peníze nemá. To jsou daňoví poplatníci. Někteří třeba dřou v potu a v krvi a prostě stejně budou mít jednou vyšší daně. Už dneska paní ministryně financí hovořila o tom, že bude navyšovat daně. A jinak to nejde. To je prostě prostá matematika. My nemáme žádnou ropu nebo litium, které bychom mohli prodat a prostě zalátat ty dluhy, které vzniknou. To je jedna věc. Takže stát platí, to je samozřejmě zkratka, i chápu, ale ve skutečnosti to jsou
ti lidé, kteří nyní pracují, platí prostě těm lidem, kteří nyní nepracují. Jako což by bylo odůvodnitelné, ale beru, já to současně... beru. Já to beru a všichni ekonomové soudní to prosazovali, takže to není kritika, to prostě bylo takhle ve všech zemích, ale teď je nutné si říci, my už přece musíme se z té ekonomiky stáhnout, jakožto stát, a musíme i za cenu toho, že prostě se jí podlomí kolena, tu dluhovou berličku prostě té ekonomice vzít, ať se postaví konečně na své vlastní nohy, protože jinak to budou obrovské částky, i kdyby to bylo to 400 miliard deficit, v příštím roce 300, to máme 700 miliard manko, a kde prostě to ten stát veme. To je jedna věc. A za druhé, ten COVID-3 například, který já jsem propočítal, tam to skutečně nefunguje. Dle představ takových, jaký jsme měli třeba včetně mě v rámci Národní ekonomické rady vlády, protože kdyby to šlo tímto tempem čerpání, tak vlastně se celý ten program vyčerpá, počítal jsem to asi před týdnem, asi za 19 let. To znamená, tak 19 tak let aby jsme to divákům přiblížili. To je 30% záruka, tedy ono v tom portfoliu banky záruka, je to 30% státní záruka za úvěry poskytnuté podnikům. Je to 30%, to stát znamená 70%. A to by mělo usnadnit bankám to úvěrování. No jo, ale pořád na nich 70% banky, rizika, ty banky tak prostě postupují tak, jak se dalo očekávat, že i těch 70% rizika je pro ně hodně a pokud jsou podniky v problémech, tak ty úvěry prostě nedostanou. Ale to je část pravdy, další část je ta, že ty podniky si sami neříkají tolik. Za prvé, to jsou úvěry jenom provozní, to nejsou úvěry investiční, a za druhé, ten provoz zatím ošetřují ty programy, o které tady řešíme, to jsou ty antiviry a ta ošetřovna. A teprve, až tyhle programy skončí, tak třeba budeme vidět, jaká je skutečně reálná poptávka po té podpoře z programu COVID-3, takže možná, že to čerpání je tak nízké, protože zatím existují jiné programy vládní podpory. A pak se na ně vrhnou. Můžu no, na to reagovat trochu? Nesouhlasně vrtíte hlavou? Ne, tak ono to je hodně. Máme tady COVID-1, COVID-2, COVID-3, COVID-nájemné, máme tady ty kompenzační různý bonusy, balíčky a podobně. A my se vždycky pohybujeme na hraně toho, že když toho je málo, tak je kritika, že těch kompenzačních bonusů je málo. Že to prostě i v návrh ODS, co si pamatuju ve sněmovně, tak byl, že má být 25 tisíc OSVČ, ale 30 tisíc a tak dále a tak dále. No. A když je to zase jakoby moc a trvá to nějakou dobu a ten COVID jakoby nás opouští, by teď se evidentně vrací, no tak v té chvíli vlastně zase tam je kritika, že to je jakoby příliš. Takže my tady vlastně, ta debata podle mě je vždycky o tom najít nějaký ten střed, kdy vlastně budou všichni spokojeni. A to si myslím, že toho nikdy nedosáhneme. Protože buď ta podpora bude nedostatečná, anebo naopak je přílišná, nebo buď je krátká, nebo dlouhá. A já bych vám řekl třeba konkrétně, když jsem třeba včera za mnou přišli průvodci z Prahy, ať je to konkrétní, protože to jsou lidský osudy, a v Praze ten pokles je o 90% cestovní růst zahraničí, 93-95% dolů minimálně. Vy to budete být asi vědět přesněji. A teď oni za mnou přišli a říkali, jakoby, co může Praha v tomhle tom jak pomoct, co by mohla udělat. Já jsem tam opoziční zastupitel, já se na to samozřejmě zeptám. Ale a teď jsem to dneska zveřejnil a zase ta reakce lidí z jiných oborů říká, no tak ať jdou dělat něco jiného, ať jdou prodávat Pane Nachere, můžu mít dvě poznámky. Jedna, ale chápete to, jakoby, já mám rozumím, ale ta první poznámka... Já myslím, že bylo srozumitelný, co jsem jakoby celkem řekl. Jo, že... ale mě by zajímalo, jestli jste opravdu přesvědčen o tom, že to je jako promyšlený kroky vlády v té ekonomické oblasti. No, protože jde o obrovské sumy peněz a jde o osudy statisíců a milionů lidí. Jestli to není pokus a omyl, protože upřímně řečeno, když se podívám na třeba teď pokus, omyl, roušky ano, roušky ne, mně to možná přijde zvláštní a čím dál tím častěji si myslím, že je to spíš pokus a omyl. Můžu být takhle otevřeně nepříjemný? No, já to snesu. A ty mluvím o těch ekonomických. Já jsem to řekl na začátku. My neumíme žít ten paralelní život. To znamená, já vám to teďka tady nedám na to štempl, razítko, že všechny ty kroky jsou jako správně, protože samozřejmě s nějakým časovým odstupem a s nějakýma zkušenostma, jak se ta ekonomika chová, jak se chovají lidi, jaká je míra třeba zneužitelnosti některých těch opatření, to my teďka nevíme, jak těm lidem najednou, jakoby to z nich spadne,
když se nakonec ukáže, že třeba to není tak nebezpečný, nebo naopak, co se stane, když se ukáže, že to naopak ta úmrtnost se zvýší a podobně. No, ta druhá poznámka je, že tady tak jako máme tendenci hovořit o tom, že už je to za námi, ale ono to teda zdaleka za námi. Není, ale proto říkám, že tak. My teďka opravdu nemáme. Je to pokus a omyl, pane Kupko. Pokus a omyl je silný stanovisko, ale řekl bych, že to je nějaká upřímná snaha, kde já vám nemůžu garantovat to, že všechny ty kroky jakoby jsou promyšlený do pátého kolena, když to takhle řeknu. No. Já myslím, že nikdo není schopen přesně určit, co je ideální varianta. Myslím si, že ale všichni i v poslanecké sněmovně přicházeli s konkrétními návrhy, jak ekonomice pomoci, jak pomoci firmám i těm konkrétním osudům lidí. Vláda z toho nakonec vybrala z těch našich návrhů celou řadu věcí, s tím přišla, někde to upravila, úplně jsme s tím třeba nesouhlasili, ale co je důležité, tohle bude hodnotit teprve budoucnost a podívá se do té historie. Co já vyčítám té vládě je, že v některých těch případech je to hrozně administrativně náročné a proto to vázne. A další věc, která ještě významnější, jak přesně naložit teď s tím, a my jsme bránili tomu, aby se najednou prostě objevil tak obrovský schodek, který si vláda nechá vlastně jako bianko schválit, protože tak se s těmi prostředky nenakládá. Přesně zaznělo, stát peníze nevydělává, vydělávají je lidé a stát je spravuje. A tímhle způsobem uvolnit stavidla není zdravé, protože to zakládá problémy do budoucna. Pane Kovando, budeme přímo navazovat na pana Kupku. Já nevím, já mám takový pocit, že mě by asi až tak zásadně nevadil ten schodek jako takový, pokud by skutečně podpořil ekonomiku a spotřebu tak, aby se snižoval, aby nebyl projeden, aby prostě byla nějaká perspektiva, teď nechci říct na kolik let, že se nejen vrátí, ale že do kvality života firem, do kvality života lidí byl investován a že se prostě nespláchne, víte kam. A mám trochu obavy o to, že to tak úplně není. Ale kam by šli? Jako to konkrétně, jestli... Pravdu má každý z dvou pánů, jo. Tak část těch peněz skutečně půjde tam, kde ta podpora je potřebná a pomůže to ekonomice. Ostatně víme, že ten propad není až tak hluboký, jak věštili pesimistické scénáře. Na druhou stranu, rozhodně vláda si mohla upustit například těch 5 000 pro ty důchodce. Ne snad, že bych nepřál důchodcům toto, ale je to nekoncepční krok, nesystémový krok a navíc těchto 5 000 korun, to nač odkazují vlastně vládní představitelé, to znamená ta důchodcovská inflace takzvaná, ona skutečně je vyšší, ano, starým lidem, penzistům, rostou ceny více statisticky než běžné populaci, to je pravda. Ale toto přece je ošetřeno už té valorizaci. Valorizace přece říká, že ano, budeme navyšovat důchod o tolik, o kolik byla inflace. A teď buď ta inflace obecná, spotřebitelská, nebo ta důchodcovská, která z nich bude vyšší, podle toho se navýší ta částka. To znamená, že ten růst cen je ošetřený tou běžnou řádnou valorizací a přichází vláda a já nerozumím, proč říká, že důchodci nejdřív říkali, že to je stres a pak říkali, že důchodcům rostla rychle inflace, ale ta inflace je přece v té vlastní valorizaci, kterou si schválili. Ale přeci víte, jak to je. Tak si jenom vejme genezi této věci. Já teda mám jednu poznámku, že to, že jsou důchodci skutečně dlouhodobě podfinancování, to je fakt, to je prostě pravda. Ale od toho je přece důchodová reforma. No právě, ale nehovoří se o důchodové reformě, hovoří se o přidání a teď jenom ta krátká geneze. 4 000 korun říkala ministryně financí, 5 000 korun říkal premiér, 6 000 korun říkala ministryně práce a sociálních věcí. Jak ono to dopadlo? No, vyhrál premiér, to je ale překvapení. A mě na tom ještě šokovala ne ten fakt, že se přidalo, ale to, že se řeklo, že rozpočet to unese, což je hluboká pravda, protože jestli mám deficit 480 miliard nebo 494 je opravdu jedna, ale takhle to naprudko říct. To je to, co mi na tom vadí, že se najednou vlastně v tom obrovském schodku ztratí kdeco. No právě, to jsou ty otevřená stavidla, o kterých jste... Přestane vláda důsledně sledovat opravdu, kde to má smysl. My jsme bojovali za to, aby se podařilo pomoci obcím a městům, protože
měli připravené investice, měli připravené projekty a já to teď vím z vlastní zkušenosti, projel jsem krajem křížem krážem na kole, bavil se stovkami starostů. Ta pomoc pomohla přesně k tomu, aby se nezastavily investice, aby mohly proběhnout. Díky tomu se opravdu zpátky dostává nejenom ke stavebním firmám, ale samozřejmě i k tomu, aby se realizovala celá řada služeb, tak k tomu se podařilo získat finanční prostředky. A to je ta pomoc, o které má smysl mluvit. Tak, aby opravdu to pro českou ekonomiku znamenalo do budoucna příležitost. A nejenom to, že to prostě se spláchne v tom obrovském schodku, který je pro normálního člověka neuchopitelný. Kdo si představí 500 miliard? Bohu, já si myslím, že vláda se trochu namlsala v těch koronavirových dnech prostě toho utrácení. My jsme měli zodpovědnou vládu v těch uplynulých 5-6 letech. My jsme snižovali dluh, tuším, čtvrtým nejrychlejším tempem v Evropské unii. To je třeba si říci, ale to, co se děje nyní, to si myslím, že v hrubém rozporu i s tím, co sám třeba premiér, pan premiér, ještě před rokem by deklaroval, že mu záleží na snižování dluhu a my jsme v tomto byli úspěšní, na rozdíl toho, co mnohdy zaznívá. Ale ten důvod je přeci zřejmý. Ale ten důvod teďka jsou krajské senátní volby v roce 2020 a parlamentní volby v roce 2021, to je přeci volby jasný. Nějaké jsou vždycky. Já si spíš myslím, no, že si premiér a vláda uvědomili, že vlastně mohou ještě daleko víc utrácet a že jim to voliči v této době odpustí, protože dříve by je voliči třeba pokárali za vysoký dluh, ale teď jakoby ten vysoký dluh mají nač svést, svedou jej na koronavirus a vlastně si uvědomili, že jsme čtvrtou nejníže zadluženou zemí v Evropské unii a teď já se bojím toho, že bude tady obrovská dluhová párty, ze které pak bude desítky let trvající bolehlav. Tak, pane poslanče, tady to, já jsem trošku surově napadl vládu, že tím důvodem jsou prostě volby. A upřímně, mně přišlo poměrně roztomilé od pana premiéra, který si zvykl na tiskových konferencích odpovídat na otázky, které mu nikdo nepoložil. Jo. A zcela evidentně to je tak, že PR poradci mu dají analýzu toho, na co by se novináři mohli ptát a řeknou mu, co má říkat. On si to pamatuje, ale stoupne si tam a vypálí to i bez té otázky, což bylo přesně dáno tím, že sám od sebe začal říkat, že to nejsou volební dárky, aniž by se ho dokoliv ptal. Já jsem tu tiskovku neviděl. Já se na to dívám v nějakém kontextu. Jo, a protože jsem poslanec čerstvě, tak mám možná tu hlavu nezahlcenou. A tohle to všechno by platilo v momentě, já bych s tím i do určitý míry souhlasil, jsem konsenzuální člověk, kdyby i opozice nenavrhovala tu víc, tu míň, tu rozšafnost v tom utrácení. Jednou to bylo 30 tisíc, jednou, když jsme my navrhovali zrušení daně z převodu nemovitosti, dneska z nabití nemovité věci, tak také ODS to říkala, aby to bylo úplně bez podmínek a podobně, přitom měla možnost předtím to xkrát rušit. Jinými slovy, to je ten kontext. Kdyby prostě, já bych tomu jakoby věřil v momentě, kdyby opravdu v poslanecké sněmovně byl subjekt, který by se k tomu fakt choval konzervativně. Ale to tak není. A pokud jde tady o to, já samozřejmě byl tady radši, aby se podpořili adresně. Vždycky ta adresnost je lepší než jako globálně, protože je tady celá řada seniorů, který mají nadprůměrný důchod nebo mají nadprůměrné, jsou dokonce milionoví, jak se říká, dolaroví milionáři a podobně. A já bych podpořil ty důchodce třeba, kterým... Ano. To jsem někdy viděl nějakou statistiku, někdo, nějaký ekonom to i psal. To asi jo, ale že... jako nemají to z důchodu. Ne, z důchodu, ale... To že si máte... vydělali. No jasně, ale že prostě najednou, že v té chvíli samozřejmě by bylo lepší adresně podpořit třeba ty seniory, kteří mají důchod menší, než je minimální mzda, třeba si dovedu představit nějakým takovým způsobem, třeba my se řídíme, když chceme nějakým způsobem humanizovat ty mobiliární exekuce. Ona to takhle nějak vysvětlovala, teda ministrně práce to nějak... Ale to právně nejde. Já vím, počkejte, ale jenom poznámka. Ona to ministrně práce nějak úplně zmateně vysvětlovala, že vlastně tím, že se přidá všem stejně, tak se těm, kteří mají ten důchod nižší, přidá jako víc, protože pro ně to mají... No, jako procentuálně, myslím, když jako... někdo má 13 tisíc, dáte mu 5 tisíc, tak je to já vím, poměrně. Ale... Za těch 5 tisíc korun si všichni koupí úplně stejný počet věcí, ale je to jenom... Jak říkám, já jsem samozřejmě zastánce od jak živa, jako liberálně ekonomicky uvažující člověk, jako adresné podpory. Tady údajně to prostě z nějakých ústavně právních hledisek nešlo. Jo? Teď vývoj daní, jenom
velmi krátce jenom zareagovat. Určitě, hned vám dám slovo. Takových jako útoků, tak já tak si to zkuste. Zkuste si to, pane místopředsedo, jako pamatovat ty argumenty. Já mám totiž jenom jednu takovou doplňující otázku, která bude směřovat na vás všechny. Ono vás to nudí. Prosím? Ono vás to nudí. Ne, ale jsme pozdě začali a já pak... Rýpnu. Daně. Osud daní. Ministryně financí dnes tak potichoučku řekla, že některé daně by se mohly zvýšit. A zase, typicky se jedná o daně z hazardu. Tak opatrně se lidem řekne, nebo z neřesti, že kouřit se nemusí, tak se zvýší daně z tabáku, hrát hazardní hry nebo sázet se taky nemusí, tak se zvýší daně z hazardu. Ale pro mě je to vždycky takový předstupeň, co všechno ještě půjde. Takže už dnes ministryně financí řekla, že ty daně z neřesti budou stoupat, tedy konkrétně daň z tabáku a z hazardu. O alkoholu, který dostal ránu už v lednu a později, se zatím nemluví, ale to bude otázka času. Současně s tím ale snad tedy bude zrušena ta superhrubá mzda, což ve svém důsledku je mírné snížení daně z mest, dá se říci. Mírné, docela významné daně. Snížení. No tak. No ne mírné. No tak dobře, tak to snížení čtvrtinu, daní. A teď mě zajímalo, jaký bude vývoj. Jestli převáží to zvyšování daní, nebo se budete držet toho optického snižování daní. Jaký bude vývoj? Protože ten stav státního rozpočtu je takový, jaký je. Já za sebe krátkou větu, aby pan kolega Kupka mohl jako reagovat na mě. Já jsem zastáncem a on to ví, že jsem i hlasoval často v rozporu s vlastním klubem pro snížení daní a pro takovou tu motivaci. A pokud někde bych podpořil zvýšení daní, tak je to u těch položek, které sebou nesou nějakou negativní externalitu, což typicky je právě ten hazard, alkohol, cigarety. Otázka je, do jaké míry se to dá neustále zvyšovat, když daně. Laférové křivce už pak vybere méně daně. Teď zbývá pan místopředseda a pan Kovanda daně. Riziko zvyšování daní v téhle oblasti je známé, popisují ho ekonomové. Znamená, že v určitý okamžik opravdu už se nevybere. Už se nevybere víc. Ale hlavně významně se podpoří šedá ekonomika, no, samozřejmě, a černý trh, což není žádoucí ani pro Českou republiku, ani pro budoucno. To je krátká poznámka. Mluvíte o cigaretách, alkoholu a tak dále. Kontext. To jsem taky řekl. Tak kontext, o kterém byla řeč. Ano. Tak logicky my jsme přeci navrhovali celou řadu zjednodušení daní, snížení daňové zátěže lidí, protože máme za to, a to i v téhle situaci platí, že čím víc peněz zůstane lidem v peněženkách, tím to i pro ekonomiku sekundárně je pozitivní zpráva, mohou utrácet, investovat a podobně. Zmiňoval jste, to byl návrh občanských demokratů zrušit daň z nabytí nemovitosti, stejně jako zrušit superhrubou mzdu, a ty kroky vlastně přicházely z našich opozičních řad dříve, než se toho chopila vláda. Tak to je taky ten kontext. Říkal jste, a jak se to má s tím, když jsme v době, kdy opravdu jsme cítili všichni ekonomové ohrožení z důvodu covidu. Ano, přicházeli jsme a často v předstihu s návrhy, jakým způsobem podniky, ale i drobné živnostníky podpořit, aby ten dopad nebyl fatální a aby se ekonomika rychleji nastartovala zpět. A ty příklady z celé řady dalších zemí, zejména z Německa, o tom hovořili jasně. Tam ta podpora byla ještě mnohem vyšší, doputovala taky k lidem, ke konkrétním lidským příběhům dřív, a souhlasím s tím, že například v oblasti cestovního ruchu je to zejména v těch nejpostiženějších oblastech, kde je to právě hlavní město Praha, celá řada míst, třeba Krkonoše, ale i Šumava, tak tam hotely a penziony byly plné, dokonce jsou přebukované pro další období, ale Praha bez zahraničních turistů v tomto směru z toho cestovního ruchu utrpěla nejvíc. Pomohlo se lázeňství, ale tady zůstává dluh vůči těm, kteří se v Praze starají o to. Praha možná také dojela na to, že pro většinu lidí z jiných částí republiky stačí na jednodenní výlet. Že prostě dojedou do města, projdou se po centru na oběd a večer domů, a těch motivů, proč by tady strávili několik nocí, přece jenom mnoho není. No. Pane Kovando, daně. Váš odhad, budou stoupat potichoučku, polehoučku? Já už asi od dubna říkám, a dokonce jsem to říkal v debatách s paní ministryní financí, ona vždy nasadila takovou pokrovou tvář. Prostě říkám, že dříve či později dojde k rapidnímu zvyšování daní, protože to bude jedna z cest, jak těch 700 miliard, o níž tady hovoříme, Tomanko, prostě pokrýt. On se nemusí pokrýt celý ten dluh, protože část toho dluhu pokryje ekonomický růst. Vy nemusíte úplně splácet ten dluh úplně
totálně. To, když si říkal Jiří Paroubek, asi to špatně vysvětlil, ale vám stačí, když udržíte jenom poměr toho dluhu k růstu ekonomiky. A my samozřejmě předpokládáme, že ta ekonomika zase poroste. Takže to není tak, že bychom museli splácet celých těch 700 miliard, ale podstatnou část ano. A jak jinak, čím jiným, než zvyšováním daní. Takže já čekám, že se nejen ty neřesti a hříchy se samozřejmě zdaní daleko více, to znamená lihoviny, tabák, ale dokonce třeba pohonné hmoty se zatíží vyšší daní. Já myslím, že i... On už to naznačil tady pan poslanec, když říkal, to, co sebou nese negativní externality, třeba ty pohonné hmoty, to jsem tak jako viděl. Každý politik umí postupovat salámovou metodou, takže nejdřív se začne tam, kde bude ten nejmenší odpor. To znamená tyto daně z neřestí. Každý asi se shodne na tom, že to má logiku, to na nikdy nemenší odpor. Ne, já bych nezvyšoval daně z příjmu právě z těch důvodů, tam jsme zajedno. Ale to nestačí, to inkaso z těchto daní prostě jsou jednotky miliard. Nestačí pokrýt to obrovské manko. No, ale tak řádu stovek pan Soukup se mě ptal na názor, tak jsem mu jako poctivě odpověděl. Někde ty peníze se prostě vzít musí. Jo, a kde jinde se vemou než takže daní. Postupné zvyšování daní lze očekávat. Si tady a myslím to samé. Letech, a to bych jako, ne, to bych takhle nestrašil. Teď se podívejte, jaké je celkové zadlužení České republiky a třeba s Řeckem. A to Řecko se vždycky dostane do světla médií v momentě, kdy už to skutečně se přepálí. Moment. Jo, pak se uklidní, ale když se podíváte na ten poměr vůči HDP zadlužení Řecka, tak je stále větší a větší a ono se to neposunulo ani o milimetr. Jo, takže zase, aby rozumím tomu a jsem v tomhle tom konzervativní, ale zase, aby jsme tady my jakoby nesypali popel jako na hlavu, ale že... Jít řeckou cestou je jako kontrast. Obrovsky nebezpečné, protože bude zvyšovat se úroková sazba. My navíc nejsme v eurozóně, takže nám by ty úroky nestlačovala Evropská centrální banka, jako stlačuje Řecku to, že je v eurozóně, ale je to velké riziko, protože se vám ty úroky mohou vymknout. Já taky nestraším hned teď řeckou cestou, ale já jenom říkám, kontrast, že 30% budeme HDP a já nevím, 170-180%. Buď budeme tolerovat vyšší dluh, anebo budeme muset zvyšovat daně. A ta tolerance vyššího dluhu v době, kdy zřejmě dojde k růstu úrokových sazeb budoucnu, kvůli inflaci a tak dále, je prostě krajně velkým hazardem. Ale pojďme k tomu říct B. Já taky nechci připustit, že jediná cesta z té krize je zvyšování daní. To je přeci to poslední, na co by měl stát myslet. Mě vadí, že v tuhle chvíli vláda úplně opustila jakoukoliv vůli udělat důchodovou reformu, udělat klíčové systémové změny, které by tomu státu finanční prostředky byly schopny ušetřit. O reformě zdravotnictví se téměř nemluví. O tom, co nás dlouhodobě tlačilo, teď se do zdravotnictví nalily peníze, ale to, že třeba současná síť zdravotnických zařízení neodpovídá potřebám 21. století a že je potřeba to samozřejmě upravit a že tam odtékají z toho státu taky úplně zbytečně větší peníze, než je třeba, tak aby se opravdu i v tomhletom směru jako stát... Myslíte, že těch zdravotnických zařízení je moc? A ta struktura té péče neodpovídá 21. století, to je podstatnější. My se máme přeci zaměřit na domácí péči, na asistivní nebo asistenční služby, aby lidé mohli snáz stonat doma. To, co se odehrává i jinde, ale to jsou konkrétní příklady, na které teď vláda úplně rezignovala. Hovoří se o navyšování daní a hovoří se o rozdávání. Ale o tom, že na druhé straně mají stát nějaké kroky, které tomu státu umožní finanční prostředky šetřit, takové obvyklé téma je digitalizace. Ve výsledku jsme pro digitalizaci něco udělali, ale digitalizace přece má tomu státu. Vždycky řekne digitalizace, tak já si představím nějaký obří registr za miliardy nebo desítky miliard, který pak jako nefunguje. A mě teda úplně fascinuje, že během tří měsíců digitalizace má šetřit peníze. No právě, ale ona je jako úředníku, ale já jsem na té digitalizaci tam dokonce spolupracují naši poslanci s vašima. A to běží. Ale ta digitalizace je krásná. Jasný příklad toho, že to běží, ale nedostane se to do médií, protože samozřejmě zvýšení daně je mediálně víc jako sexy téma než digitalizace, na kterém je navíc schoda. Jenom jako poznámka, já už jsem taky jako pamětník, jo, ale já už si pamatuju za dob Ivana Langera, byl ministrem vnitra, jak se digitalizoval. Po té doby se za spousty různých vlád a ministrů pořídili spousta různých registrů. A teď za 3 měsíce, když nám nic jiného nezbylo, než komunikovat na dálku, tak najednou
všechno šlo. A já už jsem jako alergický na to slyšet, že jsou různé skupiny, které o tom hovoří. O tom se hovoří desítky let. A za 3 měsíce to najednou šlo. Vezměte si datové schránky. Že jsme museli. Spousta lidí se v té chvíli naučila používat datové schránky. Ano. Přišla na to, že to je úspora času a čas jsou peníze. Ale dokonce i úřady přijali e-mail a odpověděli na něj, což předtím nebylo možné. To chtěli kolek a já nevím. Ale ono to právě je krásně vidět, že právě, že když se dostáváme do krizové, bezprecedentní situace, tak najednou takové ty vzorce, které máme zažité, tak najednou neplatí. Takže ono to není jenom negativní. Ono to může mít i tyhle ty pozitivní efekty, nebo chcete-li ty externality pozitivní. Teď je otázka na to navázat. Já se jenom učit z té krize a říct to jako tady. No ale ona ještě neskončila. Využívat jako třeba právě datových schránek a dalších vymožeností digitalizace k tomu, aby se opravdu ušetřilo a aby se ve výsledku ušetřili i úředníci. To se nedaří. Pan Kovanda vrtí hlavou, já předpokládám, že mi řeknete, ta otázka je na vás, ne že by někdo byl tady proti digitalizaci ze zde přítomných, to určitě ne, tam otázka spísněla efektivity toho, co se doposud utratilo v téhleté oblasti a byly to opravdu stovky miliard. Teď myslíte asi tohle o dlouhé období, řekněme, přesně pro 2000, no, tak když si vzpomeneme internet do škol a tak dále, to tam bylo to asi začalo, velké fiasko, ale já si myslím, že splatí to, že v těch těžkých časech, jak se říká, to známé úsloví, když jsou tedy olivy drceny, tak ze sebe dostávají to nejlepší, ten olivový olej, tak stejně tak i jako ta vláda, když vlastně drcená, tak dokáže prosadit nakonec celkem jako správné reformy. Takže já si myslím, že... No nejenom vláda, ale i třeba přístup úředníků, ano, benevolentnější. Řekněme veřejná správa. Počkejte, já jedna z těch cest k tomu, jak uspořit peníze, ale já říkám, že toto stejně stačit nebude, že stejně i přesto všechno, když se tady zeštíhlí státní aparát, jakkoliv je to určitě žádoucí, tak stejně se budou muset zvyšovat daně. Pánové, můžu úplně na závěr jednu otázku nebo téma, které nesouvisí s ekonomikou. A to téma je Miloš Vystrčil a Tchajwan. Já to jenom krátce zrekapituluji. Miloš Vystrčil, předseda Senátu, jel na návštěvu Tchajwanu, což je tady oficiálně Čínská republika, a o jaksi animozitě mezi Čínskou republikou a Čínskou lidovou republikou, to je známá věc, to trvá od tedy vzniku obou států od roku 49. Z dobrých důvodů, které Miloš Vystrčil vysvětlil, se rozhodl jet na Tchajwan. To, že s tím budou nepříjemnosti, to jsme prostě věděli, protože vstoupit do toho velmi citlivého vztahu Čínské lidové republiky a Čínské republiky je prostě vždycky nebezpečné. Ale čínský ministr zahraničních věcí říkal, že Miloš Vystrčil zaplatí vysokou cenu. A to, já teda nevím, jak to myslel. To se chci zeptat, protože jestli to myslel tak, jak to zní, tak je to dost drsný. Já to pokládám za naprosto nehorázné. Pravděpodobně v Číně zapomněli na to, že my v České republice máme historickou zkušenost s takovým přátelstvím na věčné časy. Já si vybavuju ty krabice na rouškách o česko-čínském přátelství, které přetrvá. Tak pokud se vynucuje tímhle způsobem, tak mě to přesně navozuje vzpomínky na to, jak to fungovalo se sovětským časem na věčné časy. A ten důvod, jako, že nás přehlíží, jako Čína, že nás přehlíží, nás nepovažuje za nikoho, s kým by bylo potřeba se nějak párat, nebo proč to tak? No my jsme si dovolili říct, že si nenecháme vyhrožovat. Ale to já pokládám za naprosto adekvátní, dokonce to pokládám za naprosto nezbytné dát najevo, že s tímto způsobem s námi žádná velmoc zacházet nemůže. Jako když teda někdo otevřeně vyhrožuje předsedovi Senátu, nebo tak jsem to čet, já nevím, jestli to správně přeložili, já neumím čínsky, ale jako zaplatí vysokou cenu. Zaplatí vysokou cenu. Pane poslanče, to je politická věc. Já pak mám na pana Kovandu samozřejmě otázku na česko-čínský obchod, co to může znamenat. Ale... Jo, no takhle, tak zapré... Má to jedno pozitivní takové, řekněme, osvětové okénko, že lidé poznají rozdíl mezi Čínskou republikou a Čínskou lidovou republikou, protože mám pocit, že to celá řada lidí plete. Souhlasím s tím, že to stanovisko nebo ten názor je neakceptovatelný v diplomacii dvojnásob. Na druhé straně je potřeba vnímat, že nějaká reakce, byť asi ne takovouhle jsem nečekal, se z čínské strany dala očekávat. Představte si pro diváky, kdyby třeba někdo od nás jel teďka třeba do Katalánska, do Barcelony, tam se jakoby sešel s těmi představiteli Katalánská, tak a představit si situaci, že by Španělsko na to vůbec nereagovalo, tak to je také třeba vnímat. Říkám, nesouhlasím. Španělsko nám nikdy nevyhrožovalo způsobem. No, já jenom bych chtěl poznamenat, že Katalánsko
Katalánsko jako samostatný region má svůj parlament, má své zastupitele, má svoje demokratické vedení. Ano, jsou tam stíháni nějací představitelé podle tedy španělský zákon. A vůbec si nedovedu představit, že by nám madridská vláda řekla, že zaplatí vysokou cenu. To si teda upřímně nevím. To jako... Já jsem řekl, že ne takhle. Jo? Jako já s tímhle s tím výrokem nesouhlasím. Říkám, je v diplomacii naprosto neakceptovatelný. Jenom říkám, představme si tu situaci, kdyby byla oficiální takováhle návštěva v Katalánsku, třeba v době toho referenda, v době, kdy se tam rozhodovalo o tom oddělení, rozdělení, a v té chvíli jako by zase představa, že by španělská vláda nereagovala vůbec, tak to je taky třeba vnímat i ten kontext. Já se v tom asi úplně nevyznám, ale dobře. No. Pane Kovando, já jsem se snažil nějak jako následovat tok vašich myšlenek a úplně jsem se s tím nestotožil, ale pane Kovando, pokud se stane to, co Číňané říkají, co to bude znamenat pro českou ekonomiku, protože jiné důsledky než ekonomické předpokládám se nám nestanou. Já myslím, že to českou ekonomiku nějak nerozkymácí, protože když to srovnáme, v loňském roce český vývoz do Číny byl zhruba 44 miliard. V roce, teď se vrátím k případu Rusko, 2012 až 2016, když byla anexe Krymu a protiruské sankce, tak kvůli těm sankcím klesl náš vývoz do Ruska taky zhruba o to samé, o 44 miliard za ty 4 roky. Takže i kdyby klesl český vývoz do Číny na nulu, tak bude to stejný pokles jako ten, který jsme si prožili v důsledku těch ruských sankcí. A ten českou ekonomiku nějak nerozkymácel, protože přece jsme měli od roku 2014 dále až do koronaviru léta prosperity. Takže určitě se toho neobávám. To, že budou, že pocítí určité příkoří některé konkrétní české firmy, které samozřejmě s Čínou hodně obchodují a mají tam svůj biznis, tak tam to riziko samozřejmě je větší. Ale já, jestliže to mám hodnotit jako makroekonom, tak žádné opravdu citelné riziko z tohoto symbolického gesta, řekněme, českých politiků nebo části českých politiků české ekonomice nehrozí. Jaké to bude mít důsledky, řekněme, politické nebo co se týče našich politických vztahů s Čínou, to já neumím hodnotit, ale já si ta slova, která tady zazněla, vykládám spíš jako určité siláctví, které má zastrašit ani možná ne další české politiky, ale spíše další i politiky zahraniční, kteří by snad chtěli vážit návštěvu na Tajvan. Protože jestli se Čína něčeho obává, tak je to, že by teď jako panáčci na orloji se na Tajvanu střídali západní delegace, čímž by vlastně Tajvanu dodávali kreditu a jak si podněcovali by určité třeba až separatistické tendence v tomto ekonomickém celku. Komentář. No, všemi těmi naprosto nehoráznými výroky ze strany Číny akorát nasvěcují tu situaci a poškozují sami sebe. Pokud chce Čína opravdu zachovat ten dlouhodobý svůj status, tak tohle jí také samotnou poškozuje a Česká republika na to přece musí takhle reagovat. Připomněme si začátek vůbec jako té cesty. To přece bylo tak, že při rozhodování Miloše Vystrčila klíčovou roli sehrálo to, že čínská ambasáda začala vyhrožovat na samém začátku, ne až teď, na samém začátku, co má dělat Česká republika. Ještě Jaroslavu Kuberovi. Takže na to nereagovat znamená, že i v té mezinárodní diplomacii přijmeme statut vazalů. To je to nejméně vhodné pro jakýkoliv obchodní vztah, pro jakýkoliv mezinárodní vztah. Vystupovat z pozice vazala znamená, že nezmůžete fakticky nic. A co je důležité i v souvislosti s touhle situací, s cestou Miloše Vystrčila, tak se o České republice znovu v mezinárodním kontextu hovoří zdaleka ne ve zlém. Samozřejmě, že jsou patřičné servery a čínská média, která to samozřejmě jako hned přisuzují Spojeným státům americkým nešť. Pro nás je přeci důležité, že jsme dokázali zachovat to, co nemusíme chodit daleko. Takovou situaci známe v mezilidských vztazích, kdy se dostanete s někým do pozice, že strpíte všechno a nepostavíte se jako zjevnému útoku a nehoráznostem, tak si vás nikdo nebude vážit. A to já bych takovou pozici bych pro Českou republiku nechtěl, proto si vážím rozhodnutí Miloše Vystrčila i toho, že směrem na ten Tajvan vzal samozřejmě celou řadu podnikatelů a to, že Tajvan je pro Českou republiku i z hlediska ekonomického. Je to 22. největší ekonomika světa, není to malá země. A je to významná pomoc. A tak uvidíme, jestli tam pojede teďka ještě někdo další třeba ze západní Evropy. To bude důležité. Uvidíme, taky, ano. Jak se to bude vyvíjet.
Už přetahujeme více než 5 minut. Tak. Mně nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste přišli, za vaše odpovědi, za vaši energii. Díky mnohokrát za pozvání. Děkuji za pozvání. Hezký večer. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.